Vamos, segura daqui. Thank you.
ani ukázat. No ať mu to řeknu, že jo, jenom že táta tak prostě jak by, že prostě ví, jak, jaký on je, že jo, že prostě. Martina hrajou jako vysoký míče. No, za nás taky hráli. No, to bylo hezký. Máš to? No, jasně. Taky, a ty nehraješ to? Ne jo, vůbec už ne. Vůbec ne. To. Zranění. Zranění. Mm. Je to nevylečitelný. Fakt. Zranění.